mezinárodním turnaji starších žákyň se v Uherském Hradišti představil také výběr Zlínského kraje, pro který byl turnaj generálkou na blížící se olympiádu mládeže. Jsou velmi rád, že se nám podařilo zase dát dohromady výběr Zlínského kraje, který se skládá ze tří oddílů. Je to oddíl Kroměříže, oddíl Slovácké slávy Uherské Hradiště a Zlína. Toto je v podstatě náš čtvrtý a poslední turnaj, kdy doladíme formu a odjíždíme na olympiádu dětí a mládeže do Olomouce, která se koná 21. až 26. června. Hráčky, které se probojovaly do výběru Zlínského kraje v turnaji, dokazovaly, že patří skutečně k těm nejlepším. O svém dalším sportovním osudu si však musí rozhodnout sami. Předpokládám, že dívky, které jsou v současném výběru, budou dál pokračovat s volejbalem, protože náš systém volejbalového svazu je nastaven tak, že takové ty talenty nebo kdo by chtěl pokračovat s volejbalem dál, tak toto je v podstatě v současné době jediná možnost, jak ty holky můžou jít vrcholovým sportem dál. To znamená, z těchto výběrů potom existují postupové klíče, ať je to Brno, sportovní centrum, anebo Olomouc, anebo Prostějov, anebo Přerov. Volejbal se stejně jako ostatní sporty v celém regionu v současnosti potýká s nedostatkem hráček. Jsme druhý nejmenší kraj, což je jedna věc, a další věc, co se týká třeba konkrétně Zlína a tady těch vozovkách větších měst, tak máme nevýhodu v tom, že konkrétně ve Zlíně je strašně moc sportu, ať je to basketbal, házená, ubývá dětí a v podstatě i to málo se rozmělní mezi tady ty sporty.